vážení diváci, po třetí už budeme sledovat plavbu posledního voru, který ráno 9. července 1971 vyplul z Vyššího Brodu a na večer téhož dne pod Českým Krumlovem havaroval. Nicméně staří zkušení plavci to nevzdali a dnes se pokusí pokračovat dál. V příštích 18 minutách uvidíte, jak to nakonec dopadlo. Ráno zastihl naše plavce opět v plné práci. Celý pramen už není způsobilý k plavbě, a tak 3 tabule zůstanou v Rájově a 3 po generálce poplují dál. Slunce pálí nemilosrdně. Stále častěji slyšíme slovo hospoda a jméno Růžička. A tak se ve vhodné chvíli pana sypala na toho Růžičku ptám. No, Růžička, Mošově, tam na pravé straně, to se říkalo pořičí. Růžička nám vždycky pouštěl pivo poprovázet mostu rolu. Bušty, pivo, no, aby jsme mu zase dali do košíku peníze, alebo on nechtěl žádit peníze a přivezli jsme mu to i natura. On zrovna stavěl tak nějaký ten krov, alebo trávek a tak dále. Než budou plavci s opravou voru hotovi, máme spoustu času, abychom se na ten Boršovský most podívali. Autokar to zvládl za hodinku. A tohle je zase naše překvapení pro sypalovou partu, až kudy poplujeme. I děda Růžička se vrací o 30 let zpátky, horku a těch svých 8 křížků přehlíží, jen když ten poslední vor uvidí na vlastní oči. Jednou to rozsypal na kaštice, brambory ne, několik pytlů. Bohem Rájové! Vyplouváme v pravý čas, abychom ještě zachytili vlnu, kterou nám posílá přehrada nad Vyšším Brodem. Ono to poplave stejně. Ono to poleze dolů. Já to zase poleze, tady jde potos, sakra. No, jenom budu se to srovnit. Řeka teď slibuje klidnou plavbu. Nastává tedy čas k otázkám a odpovědím. Pane Semnec, mohl byste nám říci, jak se to vlastně stalo podle vašeho názoru, že jsme včera ztratili tu jednu tabuli? Co tomu říkáte? Proč jsme jako jednu tabuli ztratili? No, nemusíme to vědět jenom my, co jsme to plouli a ty všichni s námi. A taky ty okolo, ale i to ví všichni ti, kteří nás budou poslouchat. No, ztratili jsme ji, protože řečiště není správně upraveno. Je to jednak postupem doby asi něco přes 20 roků, kdy už plavba se neprováděla. A na základě toho jsme najeli na kamená, toto taky ta jedna tabule nám uplouvá, ale přesto plavba pokračuje zase dál. Podle mého názoru to bylo, že to, ne, že to nemělo přijít tam víte, k té straně, víte? Oni tam pustili moc a náhodou se to ulomilo, no. To je podle mého názoru, no jak to sleduje vrátný tam nesvýpal to ne. Já bych to byl nedělal. A já bych to byl nechal rovně stát, jo? A přiházel ten náklad, jo? A tak, jak jsme ho včera rozvalili, jo? A šlo to v celku a tuhle práci jsme mohli mít. Tento, víte? Tak, jako jsme včera jeli, kolik? 25 roků jsem tady dělal řidiče vody a tohle se mi nestalo nikdy. Protože dneska je tak ta Vltava zasměněná, že to není možné. Nemůžete to zvládnout, pojďte se na moje ruce za předejště. A poslední slovo má pan vrátní sypal. No já si myslím tolik, víte? Kdybychom byli měli tu půlku vyhraženou, jo? Tu půlku, jak jsem chtěl, aby byli vyhraděli, aby nebyly ty papírně, nebyly takový škrové. Aby to byli opravdu vyhraděni. Tak jsme projeli, nemuseli jsme skládat tamtu pakážku, víte? Nikdy bychom tam nebyli zůstali stát,
byli bychom jeli za, doleva za ten kopec a byli bychom tam vešli. Ale jsme vám dlužní ještě jednu vyprávění. Pane Dvořák, včera při té bouračce, co pak jste si asi tak myslel, když se nad vámi zavřela hladina? No, je to moje poslední slovo, že včera vlastně, poslední chvilka, ne? A ještě jsem si vykřík, já vás chytím stejně. Vrch jsem si tam mezi ty kameny, vrch jsem si nahoru na tu skálu a povídám, teď se mi nic nestane. Ten tam seděl na nějaký z protivina, ještě mi dal adresu. Já povídám, hej, odbaž tu ledičku a pojď pro mě, bude tak jaká je rána, já budu se ty pěšky domů. No ano, ale jak se to vůbec mohlo nestát? Vy jste přece takový zkušený plavec. Já jezdil tou opačenou tady, jo. Přípal Tomeš, na mě křičí, zavěž, zavěž, honem zavěž. Já jsem vzal tuhle tento bočko, chci to zavěsit na to, to řeklo. A oni čelili cerákem do té skály. Jak to tam drblo. Ty klády vlítly dozadu, mě to podrazilo nohy a já tam do toho. Trošku jsem se omočil, ne, a hodinky taky jsem utopil, zapalovač jsem utopil a ono to teď to zase všechno funguje. Tady nás čeká živý náklad, který musíme přiložit. Tváře známe. A nejznámější. Zkrátka, panu režisérovi Podkalskému se zachtělo mít aspoň kousek své plavecké magistrály autentický přímo od pramene, totiž na pramenu. Těžko si představit příští setkání Jiřiny Boudalové s Bohumilem Cipalem. Tady se totiž vlastně ještě vůbec neznali. Dělá nám to starosti. No, jak komu, jak komu. A najednou se ukáže, že musíme čekat zase na hodinu. No, najednou. Tak počkáme. A vorech, kde víno se plaví, ženám k pití jen šťávu z hroznů dáti, ale raději je na vorech netrpěti, dále nesmí býti hanebné omluvení, oprzlého zpívání, hromování klnutí, jinakže každý v prdlici kolomastí nakrmen býti má tolik historické normy cechu vorešského, tedy my jsme měli moudré předky. Co pak, paní Boudalová? Níž, ještě níž, tak tomu říkám umělcova pokora. Ale teď dost legrace. Tady se začíná pracovat. A my se zatím duševně připravíme k další dramatické události, kterou v této chvíli nikdo nečeká. Zvukový a filmový záznam má v některých případech skutečně nenahraditelnou dokumentární hodnotu. A tak se jenom dobře dívejte a poslouchejte, abyste věděli, jak to opravdu bylo. Tak teď je to trošku.
trošičku nebezpečný, víte, pane Stupal. Kterou tou dírkou pojedeme? Starou Šlaňskou. A to je která? To je ta úzká? Ano. Já bych tam vzala tou širší. Ne, já radši tou. No tak počkejte, tak já bych taky u toho byla, víte? No, tak. Myslíte, že projedem? No, je to výborný, jo? No. Počkejte, tak. Ona to není legrace. Počkejte, tak. Pozor. Na co? Nechce dát? Je dobrý, všechno. A už jsme v háji, tak jsme v háji. No, ona to legrace není, co? Tak. Dejte si všichni pozor. Amputace dvou tabulí byla nevyhnutelná. Vrch z prosečník na palubě je prakticky neovladatelný. SOS! Save our souls! Výprava se dává co nejrychleji na cestu.
to zase bude práce. Večer ještě plujeme. Říkám ještě, protože podle posledního rozhodnutí říční správy se další plavba okamžitě zakazuje. Z bezpečnostních důvodů. Přistaneme v Březí, pár kilometrů před Boršovem, třeba v polovině plánované cesty. Škoda. Škoda. A děda Růžička čeká trpělivě dál na svůj poslední. Starý pan Růžička se toho posledního voru samozřejmě nedočkal. Ten uvízl definitivně někde u Březí, asi 2 kilometry odtud. Ale večer to plavci v Růžičkově hospodě pořádně roztočili. Zatancovali si s paní Bohdalovou a brzy přestali být smutní z toho, že nedoplouli až do Týna, jak měli původně v úmyslu. Ale ke smutku nebyl stejně žádný důvod, protože to, co ti pánové dokázali a čeho se odvážili, bylo i tak skvělé. Doufám, že to teď tam nahoře slyší.